I'm with Ajay Gale. Help. You don't text for help, you cry for help. Help. You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. Takže dobrý den, dámy a pánové, u mikrofonu Michal Set a já vás vítám u dalšího dílu na hru Far Cry 4. Myslím, že už je to... Kolik je to díl? Dobrá otázka, mám takový dojem, že 9, ale nejsem si tím úplně jistý. No, každopádně. Já jsem se trošku... Dobře, každopádně, dneska, co jsem dneska dělat? Skoro. Jak se to podezře laguje, co s tím je? To už je v pohodě. Každopádně, teď, co dneska dělat? No, pravděpodobně na hlavní příběhovinku ještě nepůjdeme, když mám tady dva úkoly pro Longina a nějakého Yogiho a Reggieho, nevím, kdo to je, ale zjistíme. Ale každopádně bych teď ještě chtěl dál trošku obsazovat tady tu našu část, prostě dál bych chtěl obsazovat nějaké stanoviště, nebo nosit úkoly a tak. Takže než půjdeme na tohle stanoviště. Rochanský šelnýs. Prostě nějaký stanoviště, tam pojedem. Nějaký ty psiska, tady jsou dokonce nějací ježíš. Oh. Tak tomu jsou těsně nepříjemný, dobrý. No, to jsem si zasloužil, tím jsem si 100% jistý, jestli jsem vůbec neznal, ale nic takového, ale... Ale sakra, a jestli to je vůbec řadlo, co s tím je? Je to za mnou, že ne, ti tady lidi, možná to pochopí. Tak. Toho naučí, čekat, tady je nějaký. Víte, já to až nahoře, tam nepojedu, tam se nějaký mlín, tak nemám jiná pocit, takže... Vysoko. Tam nebudu. A tady tenhle ten, to bych chtěl dovést zpátky do základny, tenhle ten kamion. Takže to si určitě vezmu. S dovolením, to já si to doženu. A stará, stoj! Jménem kiracké policie, nebo co to vlastně zastupuju, zastav! Tohle nezastaví, že tamhle před ním je ještě nějaký hajzelčka. Asi jim trošku jiným způsobem. Ty ho dáš zastavit, nebo tam udělat to samý? Dobře. Ty informace se teď budu asi vrátit potom. Ty vole, zastav! Výborně. Děkuji vám za vaši spolupráci, pane, i když to vždycky žádná spolupráce nebyla. Ujistili jste mi jak... Užil jsem jak nevím co. Jo, tak já novou zbraň, tam o tomhle ukážu. Já jsem si měl říct, jestli ty jméno. To je blbeček. Blbeček. Ježiš, co vás chcete? Já jsem ani nevěděl, to je tak vážný. Děláte si prdel, okamžitě se vrať! No počkej, já vím, kolik tady jdeš. To jsem něco vedle nějak tudy, ne? Podle mých výpočtů pojede, aha. Ty vole, takovej! A je tu, hej. Výborně, teď jenom musíme vzít ten nákladák a dojet tam. Dolů. Pokud si tam se dal se ten zručí, což doufám, že ne. No tuhle tu zbraň, nevím, jak se jmenuje, to jsem musel na obchodě, jako jak se... Sakra, ale vážně se nějak podezřelo, jako je. Nějak než obvykle, nebo se mi to fakt jenom zdá. Nevím. Pojďme sem dolů a vezmeme si ty jeho informace, co on tam měl u sebe, protože to je nějaký speciální zase karmická událost, takže jsou, že tam musím ho zabít a ještě ho tam nějak obrat. Je tady? Jo. Nebo to, že ještě žije. Vlastně, jak je to možný? Pamatuju si jasně, že jsem tě zabil. Děkuji. Ještě víc. No, ještě někdo? Myslel jsem si to. Tak. Výborně tady ho mě, jedinou musíme s tím krámem dojet někam, až Bůh ví kam. No, přesně tak, kam, hele.
můžu hádat. No, tak je to poměrně blízko, jak tam teda dojedem. Poté tohle z toho vám měl odemčit další nějakou zbraň, takový jeden speciální, exkluzivní, takže tohle se od nich chcou vysadit. Pasta lidí, co tady otravují vzduch. No. Je to civilistí, bacha, ale jsem po nich vystřelil. Tak. A pak teda se hned vrhneme, já tady na zlobí stopky, jo, to možná bude trošku delší, tenhle ten díl, nebo možná kratší, když kolik. Musím se nějak klipnout. Co bys tam převážím, nějaký 5 dny. A s čím to už je nám záhodou? Zbraně, možná drogy, možná vůbec co? Čaj? No, moc nevěřím upřímně, ale kdo ví. Nebo možná cement, když to vlastně převážejí v 5 dny. Tak už to musí skoro jsme. Hledanou, jestli se měl podělat, jakou tu zbraň mi to odemče. Tak výborně. Tady mi to doplnilo munici na maximum, úplně zadarmo, což je taky cool. Tak. Co to odemčilo? Jo, Warrior. To je tohle AKčko s lumičem a toto je pá... Nebyla to vůbec špatně, aby byl upřímný, ale to předražený teda úplně uvěřitelně. A víc nevím, místo čeho bych toto... Dával. Co vůbec potřebujeme na ty exkluzivky různý? Tady potřebujeme ekonomická úroveň 6, tady něco s Youngovy masky 20, no tak to musím musím. Vegenů hněv ještě jeden zničit, to zbývá jeden, no to bych ještě možná mohl dát. Lov, snižování stavu. Makra. Záchrana rukojných, to by se mohl dát časem. Tohle mám už. Rebel. Stanovišť 5, jo to časem tak nějak nazbíráme, to vypadá dobře. Lepší dobijem, sbíráme. Taky si se možná mohl říct nějakou sniperku, tohle je dobrá. Dráha a já jsem úplně švorc. Takže tak, navíc ceny jsou naprosto šíleně přestřelený, to je jako to tom, co se budem povídat. No a jak jsem se měl podívat, jak tahle zbraň se jmenuje, co teď tě, no. Jo, jen tak dál, neboj, ale trošku jsem teď odbočil od toho, co jsem chtěl. Chtěl jsem jít sem, jo, tak tam dost pojedem. Tím stejně nakládá, jakým to je trošku blbost, co? Ale... Hele, mám další dovednost, to bychom se taky možná mohli podívat. Dovednosti, tak. Máme jednu, to nám asi moc toho nedá, i když tohle by se hodilo, i když tohle taky. Já jsem si rád našetřil na tohle, by jsem si rád našetřil. Asi jo, to si našetřím tři bodíky. A vy jste mi přivezli auto, jak hodní jste, dokonce i... Co to má jako za značku? No okej, okay, nebudu se hádat, vystupovat. Madam, tak... Jejas ty psi! Bavte mě jich, prosím vás. Jsem se vzal vážně na jednoho, já bych čekal, že jsem vzal dva. Chr, ty psi jsou tady tak přemnožený, ale... Roudí, co to vůbec je Drout? Vidím nějaký pes, no já, co by to šelma, ale... No nic, každopádně. Tak teda jedeme do stanoviště konečně. Bude taky docela prdel, znamená pak tu, jak tady jsou ty stanoviště. Bude mě obtížný minimálně na stealth. A když neděláte stealth, tak tam že přijdou posily a takový věci, takže ona... Není úplně pokud, tady se nabije rana nám tady, jak tomu se jmenuje tady nějaký keci, který všechno vůbec nerozumím. Nějaká zkratka, takhle jako přes les, myslím, je úplně dobrý nápad, ale no i když. Jo, docela to zabral. Můžu se trošku rozřízkal listku a nejmoc, ale za nějakou věte. Tady ještě zastavím. Že bych si rád vzal tuhle tu květinku a obecně jsem už docela blízko, takže bych možná už měl úplně jako tak. Si beru na to, na této pošce nám tlumič, takže musíme. Samozřejmě jsem se to mohl dát, ale já jsem se rozhodl zase pro luk, že luk je jak nejlepší. Navíc ho potřebuji na lovení, že bychom možná taky mohli, a tady je slon. To jsme rozhodně se dalo využít. Ale já bych to chtěl udělat stealth.
Nedostanu se zvonem, jsem to taky ještě nedělal, že? To je pravda. Tady jeden opravuje něco, no opravuje, no spíš to vydává součástky, mám takový dojem, spíš to rozebírá, protože tohle to už neopraví, fakt ne. To tolik mu nedůvěřu. Ani toho nebavím příležitost, konec konců. Dobře, vím, co s tím zamýšlím. Chytrčky novin, co to vůbec je? Zastanoviště. Tady až podezřelé velký prostor, to se mi vůbec nelíbí, hlavně otevřený. Mě může jít kdokoliv zahlínout ve vteřiny. Chápu, že jsi mě nevšimli, ale... OK. To nic sebe vítr. Sušený, poplachy. Pravděpodobně, on jde sem. Nebo jde dovnitř. Spíš jde dovnitř, což by se možná mohl využít, protože vevnitř nadou všichni, takže nic. Oh, nic jste neslyšeli. Dobře, tak tohle moc nešlo. Výborně. Tak, výborně, tohle nic. To další trošku je. Tak, výborně. Sice to nebylo nepozorování, ale žádné alarmy, takže... Proba bouchli ho, nalistil granát, já jsem mu zabil. Co stává? I v lepších rodinách. Ježíš, co je zas? Hoří kvůli němu, dement. Než bude nějaká propaganda, jak jsem si všiml. Jo. Výborně. Tady máme nějakou bonusovou misi, to možná uděláme, uvidíme co to je, vypadá tak něco, co jsme ještě nedělali, toho jsem vlastně obral, jak jsem ho probodl. Nějakým záhadným způsobem, tak co na to skill. Tak. Výborně, přebyt. Tady je ta bedna. Teď nemá být, tady služit. To je číst tohle z toho zpráva pro královskou armádu, kontrola vozidel. Tak, a co tohle je za úkol bonusovej? Vražda. Z místního chrámu se stalo opiové doupě. Běžte tam a nenápadně zlikvidujte velitele. Vezměte jeho psí známky a pokud to bude možné, ukryjte tělo a způsobte chaos, jo. Takže mám někoho taková vražda, no to zní zajímavě. Není to to samé, jak jsme dělali minule. Když jsme tam museli zabít to oko za oko. Hele, další deník. To se hned podíváme, protože tohle to ne, je to sbírka, tak to bylo. Tady si můžete přečíst všechny útržky, tak. A tady je poslední. Já jsem si dočetl, nebo přečtu si to potom někdy, až budu sám, teď se s tím nebudu zdržovat, tak. Tohle začnou i prodáme. Asi munici. A to je asi všechno, co jsem tak nějak chtěl. Pravděpodobně, jo. Tak, teď ještě tohle z toho. Výborně, teď jdeme tu vraždu. Tak. Jo, daleko. To je nějakým ostrově, ježiši krste. Co se budu dělat? Nechtěl jsem vystoupit, ale už se stalo, dobrý. Na mě srazili magoři. Ne, já si chci. Tak, Wingsuit. Když nevím, jestli tam doletím teda. Možná kdyby byl fakt dobrý. Tak, teď nechápu, protože jsem si nerozřískal tu větev, ale budu vděčný. Dobrý, tady takhle fláknu do vody. A vezmu si tuhle lodičku. Že musí být vyčuraný, tak. S tom to nevěřím, že se to nepotopí, ale... Budu muset, nic jiného lepšího tady nevidím.
když tam nějaké ještě, když to vypadá na to stejnou. Skútr, tak dobře, ten byl možná lepší a tak jenom kousek, což mi připomíná, že tady vlastně budou vojáci. A měli jsme to udělat na stealth, takže... Nebude jen tak, zbraně asi libovolná. A musím zabít nožem. Nevidím. Ani obyčejný, ani jeho samotného. Ještě je docela velký tohle z toho. Druhou stranu. Je první voják. Tamhle on. Ty vole mě včeli, ježiš to. Nic, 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 nic jste neviděli, vůbec nic. No, co fotil, co? Se podívejme, on měl normálně dokonce smysl pro umění. Nějaký vožrá, ten nevypadá buchy nebezpečně, ale tam ten druhý, jo. Jsem chtěl už zastřelit, než on mi se toho všiml. A to si všimli ti mrtvoli. Toho, že mi dobře ubejvá. Tak to jsou všichni. Jako málo, ne? Ale už si všimli toho, že tady je něco v nepořádku. Všichni myslí konkrétně mrtvoli, což docela je v nepořádku. Ten jako sedí, možná hodně si moudřím, že zvedne, ale... Ten vešel dovnitř, to by taky byl vlastně na oběť. To je normálně chrní, to není normální. Opravdu díš, dobrý. Že jenom tenhle nestan. To je super vražda, hele. Co by úplně všechny a pak to... To je nenápadný jak ráva. Dobře, mám ho zabít nožem, nebo ho můžu normálně odstane přijít. Začínám bude sklat a zabiju ho nožem. Oberte cíl bez odhalení, OK. Já nic. Bonusový cíl, uklíte tělo. Jasně. Určitě to má důvod, že jsem tady takže mě zabil. A že jsi mě v podstatě uviděl. Oh. Hej, opejte! Nám je náhodou něco ulovit, myslím, že už něco, ale oni po něm fakt nejdou. Vychlel lidi masou, že oni nechcou. Dobře, musíme opustit oblast, takže tady vezmu loď a vypadnem odsaď. Takový to už něčemu bylo vezmeno, ty jsou všichni mrtví. No, že mě tady ty hrybně sežerou. Výborně, to bylo co za snadný. Někdo natáčíme a to je momentálně jednoko. Kam pojeme dál? Teď by jsem upřímně docela rád bych sem si ulovil konečně ty další nosorožce, protože což na to potřebujeme, aspoň ještě jedno, když jsem měl na ten nějaký ten vlak, myslím, že na granáty, nebo asi 4, nevím přesně, každopádně potom jsem další 4 na peněženku, že jo. A další dovednost, takže si hned si dám tady sem, aby se nám vlastně ta první pomoc dávala víc slotů přidávala. Tak, a jenom musíme najít nosorož, to se nebude tak těžký, najít takový obrovský zvíře. Tady vidíme vyjelený šuter, který je mu nápadně podobný tomu nosorožci, ale... Není to ono. Hm. Ne, buďte, buďte, jak se vám na tom nosorožci? Hm. No dobrý, jo. Pokud je dobo těší, jsi v tom fakt dobrý. Tím se zabíjení samozřejmě. No. Nevím, co si myslím, že by naznačit, ale dobrý. Ale jsou ti nosorož.
napadnou z těch orlů. No tak, putě putě nosorožci, jak se má nosorožce? No nevím, čičí asi těžko. To laguje, tak by to zalagoval! Ale vážně. Tak. Věně, že s ním dostřílím, že zahřene ty nosorožce. Tak. Ty jsou. Normálně, že nechci, jak vždycky naberu auto a teď nic. No to je přímo jako takové jako u řeky, jo. Nevím, tady bys bížel slony než na nosorožce, když ono u řeky zvířata většinou bývá. Takže mu to. Není tady, ani jeden. Zase já jsem ztratil nosorožce, je to vůbec možný? To je jak ztratit kamion. No nic, tak se s tím už nebudu patlat. Já jsem takový blbý tušení, že bez tak na někoho narazíme, a to doslova do písmene narazíme. No, každopádně, kam pojedeme teď? Já bych rád osvobodil tu zvonici a hned u ní je nějaký bonusový úkol, ta propaganda. Že tam bych taky rád jel. Okej, zase mě podívat, kdo natáčíme, a to je teď. Spívám pak, až uděláme tu věž. Peněženku si můžete vylepšit, já to vím, ale jsem ještě nebyl. Co je tohle vůbec za stanoviště? Politika nulové tolerance. Pagan Mim by vám rád připomněl, že všichni civilisté v barvách zlaté stezky budou na místě zastřelení. Projeví sympatii s teroristy budou v Banaburu řešeny s nulovou tolerancí. Král má oči v každé vesnici, své děti sleduje neustále a tak jeho benevolenci nepokoušejte. Kejš Paganovo světlo osvítí nás všechny. Ministerstvo věcí, veřejných a sociální harmonie. Kámo, tak tam bych určitě chtěl pracovat v budoucnu. Tomhle z toho ministerstvu věcí, dobře no. Všechno se tady. A ono je tady vyvraždili nebo co? To je nějaká vesnička. Those men with the hoods, they are not like the rest of the army. They're faster, deadlier. They speak to. Jo, ty myslíš ty. Zasraný huntry, no to mi povídej. Is it good? We can't keep eating it. It's not nourishing. It's made us all sick. We need help. Ale bys to náhodou víš, pomoci šípu ulovte ve provesnici sambara. Zase, že to druhé maso, které jí moc neprospívá, jasně. Jenom ryby mi přijde docela jako... No co, když jako jistě v pořád, to mě asi taky dosa ruku omrzel tady. Zachrana rukojník, a co je tohle z toho? Snižování stavu, pomstíte manínu smrt a zabijte všechny medvědi v oblasti. Takhle si nikdo zemří nezaslouží, dokonce ani pytlák ne. Tak to jo, medvědi, to musíme zničit, navíc potřebuju jejich kůži, aspoň jednu. Takže tam hned jdeme. Tady mě tu propagandu asi nestihneme, ale to je teď jedno. Teď jdeme vyražit medvědi. Pomstit se. Co to se žrali nějakého, tyhle. To musí hrozná smrt být zabít medvědem. Všel jsem jako divoký to zvíře je. A to všechno, víte co, prostě šílený. No nic. Každopádně pro toho jdem pomstit, jo. Když nevím koho, nějaký on, je ženská nebo něco, nějaký pitlák prej. Tak jo, co na to máme? Asi úplně všechno, jak vidím. Chci k nám pomoct, blízkosti, já nepotřebuju žádný instinkt nebo něco takového. Ten jejich zvuk je vždycky odhalí. Tak. Je pak jste věď na černobílý mašky. A. Jsem. Ježuji tady víc. No teď normálně. No tady chrněj.
je vůbec možný? To je ten hlídá asi. Každopádně... tohle je docela... toxická kožešina, no nic, no tak to teda jsem se možná pomohl, ale... chci aspoň jednoho ulovit lukem, aby jsem z něho dostal kůži, aspoň jednoho. Tak seš, tady. Já! Potem. Co to? To už si? Už si nevím. Hamo, ty malá... What the fuck? OK, tak teď co už jsem... Je po jednou dva? Co je? Žiž, ta kočka, že to není kočka, to není medvěd? Medvěd? Nevím, co mi to příbuzní, tohle zase vyňárna, ale... Tyjo, to je pěkně bezpečný zvíře, co si oni... Už jsem ho nás nám podcenil. Tyve, ubři! Koudočíš, sakra. To naopak. Tak a už skapal, konečně po dvou letech. Tak, výborně, máme jich kůži, takže už máme, myslím, že můžu si vyrobit... Ne? Ne? Co? Jak toxická kožešina? Chceme zabít lukem. Jsou jeblí, nebo jo? OK, tak mě nasrat. Kamo. Ty jsi... přežil. On přežil ten výbuch a ještě tady potom... Dopr... Tak pardon, jsem zpátky. Doufám. Jo, výborně. Tak tohle stáhnem hajzlíka jednoho. A snad si možná dostanu ruku. Já jsem toxická kožešina. Jako, on vážně přežil ten výbuch. On tady prostě chrněl. A chce přesně všechny zabil, ne? Tady bude mohl někdo přežít. Ani meduet, ne? Prostě neříkejte, že to přežil. Jako, jsou odolní a všechno, ale... Kurně, jako výbuch takového zastraného barelu. Snad ne. Takže to jsem chtěl říct, že medvědi je tu zajímavou, že oni třeba přežijou i kousnutí hada. Kdybylo třeba zmije nebo kobry nebo něco takového. Potom prostě, jsou žijou kousnutí a vysvětlí ten jed, tak prostě jen tak si lehnou, začnou krnět a je to. Který je? Střijete po nich. Ještě zabiju jednoho lukem, protože... Já si to aspoň jen kůží, to je, by řekl, že to bude taky snadný, ale... Výborně, tak a vás ostatní sejmu nemilosrdně v rakovnicích. Výborně, a dvě. Tak, ale má to hajzlik. Nebo pomsta. Nejen osobní, no čistě osobní. A i za tu ženskou, která fakt se zabili, ale to mě tak nezajímá upřímně. Tak co mám tu kožešinu nebo nemám? Šípy, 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 další medveď. Ty vole, kámo. Mám dvě toxické kožešiny. Něco mi říká, jestli to baglo. Jo, mám takový jako čistý tušení. Protože tady mi to normálně mám, i dokonce i karmu mi to přidá, takže by normálně měl jí stáhnout a měl by to toho dvě kůže. Ne, ale ne, já jsem dostal toxickou kožešinu. Proč? Já nechci. Fuj. Toxická... Mám 10 toxických kožešin, super. Skvělý. Můžu možná prodat, to je prodat vůbec? Skvělý. Dobře.
Rád vidím, že se hrál opět Bugla, možná to měl restartovat, protože pokud dostanu vždycky kritickou kůži bez ohledu na to, co jako zabiju, no to je fakt skvělý. Zase to potom nějak něco nerozbilo moc. Je, se orol VTS, každopádně tady je tady. Ty už asi natáčím přes 30 minut, co? Mám takový blbej dojem. Já absolutně nikdo natáčím, protože jak si říkám, nemám za půl stopky. Co je zás? Ježiši Kriste! Ty prd. Jo. Je mrtvej. A já ne? Výborně! Teď uvidíme. Moment pravdy. Ne, kůže bengalského tygra, vole, tutovka, vole, a medojeda, kdyby ho potřebuji, samozřejmě, že ne, jak jinak, vole. Dobře, to jsem se trošku věřoval, a teď kudy? Headshot, hajzle, nečekal, co? Vy jste ohrožení a tady v kratu neplatí. To je taky ohrožený druh, tak. Je to zničit škoda. Co jaká už ta... To. To nejsem. Kdyby se někdo ptal, jo? No, jako vůbec se nezneklidňuj. Gříku, tvůj brácha už se trošku zneklidnil a stávalo to... hlavičku. Píše mě vždycku kůžičku. Tak. Si vezmu s dovolením. Prasata, ty vole. Tady dělaj. No, se zkoukujte věž, tady někdo šaškuje s autem, nepůjčíte mi ho? No, myslím, že ano, že jo, že se nějak domluvíme. Ty vole, já jsem ještě před! Zavíte nevině, civilisti, nechte to před, viděli jste to? Viděli jste to? No, nezájem, že jo, typicky. Jak jinak. Ty vole! Co je? Co vy mě takhle máte? Já tady dělám všechnu práci a vy... Když jsem přidal k Paganovi, bacha na to. Tady to mi bude aspoň platit. Tak, a musíme tady se pověžit, tady někdo by měla být propaganda, takže ho hned zničíme. Můžeme možná na dalším pat... Aha. Jste neviděli? Tvarně. Co je zas? Co tam mají? Tak. Ještě už zadávat nebudou. Kudy tudy. Tak. No, brokovnice. Jak nezajímavé. Aha, tady jsem nějaký psaní. Tak, to se musím přečíst. Tak, tady, po schodech, a jakkoliv. Kudy dál? Jsem tady. Teď, tady. Výborně, hezky 4 bedny jednou ranou. Zase bedničku, tak. Chtělo mi rozkopnout, ani nevím, co to udělal, protože to bylo k ničemu, protože to nepřekážilo a tak dále, ale to je žebřík, nic normálního. Zlatkol! Další bedna, nevím. Nejspíš někdo dole. A ty už moje ženská, prosím tě. Děkuji. Jdeme teprve pátou? Vůbec možná. Nejdu trhne auto. Asi mu padne ale nárazník. Někdo kouká prase. Má trošku mírnu nižší částky kratu, protože tím ještě někdo mě mrzí, okrom toho prasete. Tak.
výborně. Máme tady tu propagandu, Paganu, hněv, jak jinak, tady máme ty dva úkoly a tady ještě ozbrojená eskorta, tam už nepůjdu, protože to mě úplně stralo to. To co nám mise, každopádně se půjdu jinak natáčíme. Takže, jo, zda dva úplně, tahle ta zbraň jako vážně, teď už jo, když jsem tam vyměnil. No, každopádně, já se do půjdu natáčíme, takže menší střih. Nože dobrá, podle mých informací už natáčíme dokonce přes 30 minut, takže to už plně ukončím, jenom si tady dám další skill, když ne, okej, okay, asi tenhle ten. Takže můžeme možná ze spoda je takhle zabíjet likvidací, což je plně dobrý, takže každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte zakrát like po případě odběr a asi zatím čau.